Pokud víte, není zas tak složité nějaký nový vztah s holkou začít, ale udržet. Proto pravidelně každý den obvolávám vše, co jsem předchozí den nabil. Protože jedině tak si možná zaručíte, že konečně mezi nima naleznu i já tu pravou. Je nám líto, ale volané číslo neexistuje. Zkontrolujte prosím jeho správnost. Každopádně nesmíte to hned vzdávat po prvním falešném čísle. A tak zkouším štěstí u další slečny, kterou jsem potkal včera v knihovně. Haló? Ahoj. Ahoj. Tak, jaký máš plány na dnešní večer? No, asi ho strávím s Harrym. Co? S kým? Přece Potterem. Tak si ho nech. Ano, i tohle se může dít, že vám hned po prvním dni začne s někým jiným zahejbat. Ovšem, nenechte se vystrašit, proto to zkouším dál. Tuhle jsem potkal včera ve škole. Tak co? Jak to jde? Žigore? Prosím tě, podle tvého diáře máš zítra test matiky, já nevím, kde zase lítáš. Mohl bys si dorazit domů a začít se učit nebo připravovat nebo něco dělat, kam jako chceš svou kariéru posunout, co to je jako být rapper, Žigore? Měl bys si začít něco fakt dělat. Ne, tohle nechci. A tak volám dál té, kterou jsem potkal včera na ulici, když jsem se opíral omylem o nějaký Mercedes. Čau zlato, tak jak to jde? No, zrovna tu přemýšlím nad tím, že jestli mě tak moc miluješ, že bys mě mohl nechat udělat nový vlásky. Ty jo, já tě fakt jako miluju, ale ještě mi nepřišla vyplata. Ale taky mě napadlo, jestli mě miluješ, já bych potřebovala najít do práci půjčit. Půl mega. Mohl bys mi to půjčit? Ty nemarný. Haló? Zkusila jsem to. Pak jsem si šel udělat procházku s naším pejskem Beaglem, Finem, do přírody a potkal jsem ji. Ekoložku. Haló? Čau zlato, tak jak to jde? Tyjo, slyším tě špatně. Že ty voláš z toho prokletýho přístroje. Máš volat s tým mušle, co jsem ti dala. Já ji ale ztratil na pláži. A co jinak děláš? No hele, teď mám zrovna super kšeft. Dovážím na festiáky plastové věci, jako příbory, talíře, kelímky. Je toho přes 10 000 týdně, ale prostě zvládnu to, jsem dobrý, zvládám. Pojďte. Haló? Tak tyhle nevím, co vadí. Nicméně, zkusím to dál. Žigore? Čau. Jak to jde? Tyjo, to jsem ráda, že voláš. Naposledy před 9 měsíci. Poslouchej, konečně se to narodilo. Tyjo! To byla tato. No a pak vám zbývá poslední číslo. Čau, tak jak to jde? Žigore, tomu neuvěříš, dosáhla jsem 100 000 odběratelů na YouTube, takže budu muset natočit asi nějaký speciál nebo tak něco. No, tak když chceš, tak já ti ten speciál teda natočím. Ne, to musím jako já, bude to celý o mě, protože jsem to jako dosáhla. U mě na kanále, určitě nabídla. To víš, že jo. Takže lidi, já vám hrozně moc děkuju, že jste dosáhli na mém YouTube kanále 100 000 odběratelů. A teď ta důležitá věc. Já bych vám hrozně moc chtěla poděkovat, že jste tohle vlastně pro mě udělali vy, protože díky vám je na tomhle YouTube určitě 100 000 odběratelů. Strašně moc děkuju a popravdě už jsem dlouho ani nevěřila, že by to bylo možný, ale teda je. A doufám, že to bude teda lepší. Budu se snažit, aby se vám u mě na YouTube pořád líbilo. A třeba i víc. A děkuju. Ale ještě jsem vám chtěla říct, že za 100 000 odběratelů jsem se rozhodla, že uspořádám s váma sraz. Budou dva. A to jsem se rozhodla, že budou prostě tak jeden na Moravě a jeden v Čechách. A v Čechách bude v Praze a na Moravě v Brně. Budou to soboty v
Praze bude sraz 28. července v sobotu a rozhodla jsem se typicky na Chodově u východu z metra. Tam snad třeba všichni jako najdete cestu, doufám. U výlezu jako z metra, už v tom obchodňáku a v Brně, protože já to v Brně jako skoro vlastně vůbec neznám, tak jsem typicky taky vybrala Olympii, že to bude prostě před tím hlavním vchodem. Nebo tam se minimálně potkáme. Časy teprve určím, myslím, že to bude třeba v obojí v jednu hodinu. A bude to celý jako i facebooková událost, kde se můžete přidat, abych věděla, kolik vás odhadně přijde a sledovat tam různý třeba informace, které přidám, ale myslím, že to bude fakt v jednu hodinu v obojí. A v Brně v Olympii, před Olympií, bude sraz 11. srpna taky v sobotu. Takže to je od sebe 14 dní. Hrozně moc ráda vás uvidím, budu doufat, že vás přijde co nejvíc. Pokusím se vymyslet nějakou zábavnou věc, co bych vám tam mohla jako ještě dát nebo tak něco a budu ráda, když přijdete. Takže se určitě podívejte na facebookovou událost, přidejte se a řekněte o tom kamarádkám, kamarádům a na mém Instagramu taky o tom budu informovat samozřejmě. Instagram Dominovák. Ahoj!